Hezkou druhou adventní neděli, já se tady pálím tuhle dvouknotou svíčku z Actionu, nebo Actionu, jak mě někdo opravoval na YouTube. Tak je to tahle ta Velvet Collection, taková ta semišová, obrovská. A voní opravdu nádherně jako jablíčka a skořice. A je to cítit i tady na chodbě, takže za mě teda super kup, stala 129 korun. A je teda opravdu obří, má to půl kila, myslím si, nebo 490 gramů, nebo tak nějako. A voní teda fakt úžasně. Tady mám klasika, čajovku. No a od rána tady sedím a makám a už jsem se potřeba dát chvíli pauzu. Dostříhala jsem video, teď jdu stříhat Reels, teď jsem ještě publikovala soutěž druhou adventní na Instagram, do toho tady plánuju ještě nějaké věci na příští rok, do toho tady odškrtávám ještě nějaké úkoly z diáře, no, je toho prostě hodně, ale otevřela jsem si tady další políčko z adventního kalendáře, tady z toho od Lerosu, a sedmička je teda něco na usínání, takže ten jsem si tady schválně nechala na večer. A osmička, sice dětský čaj na průdušky, ale dnes, ne včera, nebo kdy tam byl taky nějaký dětský čaj a ten byl teda hrozně dobrý, takže až příště budu pátrat po nějakých čajích, když teď mám teda díky Lerosu docela zásobu, tak dětský čaj určitě nevynechám, protože jsou opravdu dobrý a je toho tady hodně. Hele, na zítřek šípek a rakitník, jo, a já tady mám šípek a rakitník, celou krabičku. A to je opravdu výborný čaj, takže můžete třeba vyzkoušet. No. A já se jdu teda zase zpátky pustit do práce, mám toho ještě celkem dost dneska, ale utíká to dobře, jde mi to dobře, tak snad to tak bude i dál. Tady mám ještě balík, který potřebuji zítra hodit na zásilkovnu. Je to výhra pro slečnu, je to soutěž s benefitem. Takže to odešlu, no a bude. Už jsem si tady i dala vánoční povlečení. To nevím, jestli jsem v minulém vlogu ukazovala, myslím si, že ne. Ale povlečení mám teda takovýhle flanelový sobíkový z Lidlu. Teď jsem si objednávala ještě teda jedno, ale z e-shopu, jak se to jmenuje, něco lůžkoviny, KM nebo tak nějak. A to je mikropliš, to jste mi hodně doporučovali, když jsem se na Instagramu ptala, takže na to jsem teda zvědavá. A mám tady tuhle nádhernou deku Warm Hug z Dormea. Z jedné strany takhle krásně červená a z druhé strany je to tohle stoupet. Ježiš, to je tak nádherný a doufám, že přesně takový bude i to povlečení, který jsem si objednávala. To je opravdu krása. A tady je ještě i polštářek takhle k té sadě. Je to teda klasika deka, ale já jsem to použila takhle jako přehoz a večer už tady třeba budu sedět a třeba zase někdy po delší době najdu čas na čtení, tak se tím přikreju úplně krásně. No prostě je to nádherný měkoučík a ta deka je fakt veliká. Já jestli něco nemám ráda, tak malý hrnky a malý deky, jo, protože nechci furt si chodit vařit čaj a nechci furt, aby mě někde koukali záda, koukali nohy, abych se nemohla pořádně zabalit. Takže velký hrnky, velký deky, jo? Pro velkou holku, pěkně. No a co teďka čtu? Už teda další dobu, ale prostě nebyl čas. Tak je Cizinka v Paříži. Je to vlastně volný pokračování prvního dílu Dívky na útěku a hrozně se mi to líbí. Moc doporučuji, dávám taky odkaz určitě dolů do popisku pod video. A ještě teda jedna věc, co jsem vám chtěla ukázat. Točila jsem video na vánoční dekorace, kde jsem dělala i tenhle ten přírodní věnec. My jsme ho teda původně měli na dveřích a byl na provázku připíchnutým připínáčkama, ale prostě to neudrželo tu tíhu toho věnce a několikrát nám tady spadnul, takže takový trošku už obouchaný chudák. Ale tady na zdi jsme kdysi měli teploměr, takže tam byla hmoždinka zaslepená sádrou, tak tam taťka akorát dal háček a pověsila jsem to teda sem. No. Takovýhle krásný přírodní bohatej sejmelým s oříškama. Tady máme ještě takhle, ale všechno jsem vám ukazovala.
ve vlogu, nebo ve vlogu, taky v tom minulém, ale i ve speciálním videu, kde jsem tady ty dekorace vyrábila a je tam nějaký povídání k tomu, plus tam najdete náš adventní svícen ze starého lustru a takovou jako funny storku k tomu, takže se můžete třeba pobavit, no. Tak jo, takže já jdu zase zpátky do tepla a jdu se vrhnout do práce. Hezké pondělí, mně právě dorazila moje objednávka z e-shopu MK Lůžkoviny, já jsem to předtím říkala špatně, nějaký KM, takže je to MK, já jsem si nemohla vzpomenout, věděla jsem, že tam je M a K, ale popletla jsem si to. Objednávala jsem se tam vánoční nebo takový zimní mikroplyšový povlečení, protože jste mi ten mikroplyš hodně doporučovali. Já mám teďka to flanelový z Lidlu. Ne, že by to byl špatný materiál, ale prostě nejsem z něj asi tak nadšená, jako jsem třeba z bavlny a jako jsem třeba právě z té deky z Dormea. A ten mikroplyš by měl být něco trošku podobného jako právě deka klasická. Takže i proto jsem zvolila povlečení. Vzala jsem si k tomu i teda prostěradlo mikroplyšový, takovýhle krémový, úplně obyč, 180 na 200 na manželskou postel. No a potom jsem teda vzala dvoje takovýhle zimní, řekněme, povlečení. Já jsem se úplně nechtěla pouštět do žádný jako křiklavý červený, do žádných sobů a Santa Clausů, do amerických Vánoc. To na mě úplně není a ani na Toma určitě ne. Takže jsem volila takovouhle tlumenější variantu s vločkama. Ještě jsem to teda ani nerozbalila, ale dám to vyprat a povlíknu si to asi příští týden, ještě nechám tohle, protože to mám teďka asi 4 dny, nebo 5 možná, takže tohle to si dám až, ježiš, jak to vychází, 18. je pátek, takže o víkendu 19. si to potom povlíknu a budu to mít krásně na celý Vánoce až do nového roku. Takže, ale aspoň to zatím stihnu v klidu vyprát, stihne to hezky uschnout a tak dále. Takže takhle, bylo i ve velký slavě docela, dávám odkaz pod video, není to teda žádná spolupráce, jenom já jsem si ho kupovala, stálo myslím 650 nebo 690 korun jedno, jo, takže krát dva. No a ještě jsem si k tomu tam vzala z nějakého výprodeje, měli tam teda polštářky, taky mikroplyšový, z jedné strany je to taková krémová a z druhé strany, to hodí možná sem, takovejhle krásný dekor. Ty teda samozřejmě nebudou k tomu povlečení, to se k tomu nehodí, ale dám je potom třeba na gauč do domečku, budou krásní. A jsou to taky takový hezký jako tlumený barvy. Takže mám dva tyhle a potom dva vzor chevron. Takový růžovo modrý blueberry pink. Takže ty mám taky dva. A ty polštářky byly po 69 korunách, myslím. Nebo 65 dokonce, nevím. A za to já bych si nekoupila ani materiál, abych si je ušila. Takže jsem si je vzala, tak to je nějaký pomačkaný, ale je to jedno, já to stejně teďka hodím všechno do pračky a dám to vyprat, abych to potom měla čistý. A je to teda moc hezký, mám z toho fakt radost, takže doufejme, že se nám v tom bude i hezky spát, no. A já už jsem dneska vytáhla i zimní vánoční fusky do práce. Takže já jdu teďka chvíli něco popracovat, jo, ještě mi tady přišel balíček od Elnina, vánoční dárek, takováhle dárková sada Hugo Boss, kde je teda nějaký body lotion a potom parfém. Ještě jsem ani nečichala, jak to voní, jsem to akorát rozbalila, vyházela jsem ty krabice a tak, no. Takže to mám takovýhle dáreček, moc děkuji. A tady je krabice od toho a tady je soutěž zbalená pro vás, kterou budu příští týden, nebo teďka vlastně v neděli publikovat. Vy, když koukáte na tohle video, tak ta soutěž už běží a ta krabice je jako docela velká a je úplně nacpaná kosmetikou, takže třetí adventní soutěž čeká na mém Instagramu, můžete se tam mrknout. To mě ještě připomíná, že jsem vám ani včera neukázala, jak jsem trávila večer. Já jsem měla včera docela dost úkolů ve svém to-do listu a stihla jsem je všechny už někdy ve 4 odpoledne. Takže jsem si potom sedla po delší době zase tady k mému šicímu stroji
a měla jsem tady takovouhle hvězdičkovou látku, takže jsem si ušila dva takovýhle krásný polštářky se zipem skrytým. Dávám návod na to, jak jsem to šila, už jsem ho točila, nevím, půl roku zpátky možná, návod na skrytý zip, že to máte prostě takhle hezky schovaný, nikdo vás ten zip netlačí a je to strašně jednoduchý, strašně easy, teď je to že zmačkaný. Dám to taky vyprat, abych to potom mohla povlíct právě s tím povlečením. Myslím si, že se to k sobě bude i docela hezky hodit, jak je to takhle zimní hvězdičkový, no, takže to si odnesu a tady pak potřebuju časem taky došít. Mám tady nějaký rozešitý věci, tak doufejme, že o Vánocích se k tomu dostanu, no. Plánů do konce roku mám ještě docela dost, takže čím víc jich co nejdřív odškrtám, tím víc času mi možná zbyde na šití. Hezké středeční, no vlastně už ani ne tak odpoledne, ale spíš podvečer, je něco k 5. hodině, venku už je skoro tma a, jak můžete vidět, tak mi tady svítí ring light, který mi právě před chviličkou dorazil. Já jsem si ho objednávala z AliExpressu, tenhle ten už má i Šmajda a Míla z Milano Style. A vzhledem k tomu, že jsou oni s ním spokojení, tak jsem si řekla, že to teda taky probnu, protože na focení já ho využiju. Já už velký softboxy nemám, protože jsem to neměla kde skladovat a stejně jsem je moc nepoužívala, právě protože byly obrovský. Ale ten ring light jsem si řekla, že na to focení by mohl být fajn. Takže jsem si ho objednala, stal asi 2 500, byl tady zhruba za týden, takže to třeba ještě do Vánoc možná stíháte, i když teď se situace s kurýrama docela horší. Tak zkuste a uvidíte, pokud chcete, odkaz vám dám dolů do popisku. No a proč jsem si ho kupovala, já mám ještě tak jako vedlejšák, kde se zabývám zprávou sociálních sítí pro jiný firmy, nejenom svoje, ale jelikož fotím často fotky, tak prostě teďka v zimě, že jo, ve 3 přijdu z práce nebo po 3:30 a ve 4 je úplná tma, takže abych mohla fotit i v zimě, tak jsem se právě pořizovala ring light. Je super, že se tam dá ta intenzita regulovat, takže to je super, třeba jenom lehký přisvícení nebo fakt jako extra shining, takže z toho mám teda radost. No a jdu hnedka vyzkoušet, protože tady mám jednu zakázku na nafocení, tak to hnedka probnu a uvidím, jak se mi s tím bude pracovat. No, to je teda dneska všechno, tamhle z toho mám ještě nějaký další součástky, že se tam dá přidělat tady třeba tablet, foťák a tak dál, to zatím asi používat nebudu, ale nechám si to kdyby náhodou, takže jdu to zkoušet. No. Hezké páteční odpoledne, já se vrhám na pečení rohlíčků vanilkových. Mám tady připravený už nějaký suroviny, tady koukám na Netflixu na film, no a jdu na to. Už se hrozně těším, Evča Flebží mě na rohlíčky navnadila v jednom ze svých vlogmas, takže mám tady i její recept, který teda vyzkouším. Je to jenom ze 4 surovin, tak to bude snad rychlý a snad to ani já nezbastlím. No, mně se to nechce matlat ručofučo, takže jsem to naházela všechno do robota. Jsou tam teda všechny ty 4 ingredience. Máslo není úplně zrovna povolený, protože jsem se zapomněla ráno vyndat. A teď to prostě zapnu. No. Robota mám novýho, já jsem ho vyměnila za ten velký z Lidlu, protože tenhle má i spoustu dalších nástavců, který by mi měli teda taky brzy snad přijít a mají právě nástavec tady na sušenky, na těstoviny, na strojkový cukroví, na mletí masa, to jsem chtěla hlavně potom pro Toma místo elektrického mlýnku, aby jsme to měli všechno takhle v jednom pohromadě. Tady je potom ještě možnost dát tu sekací nádobu, takovou tu skleněnou velkou a takhle to prostě celý je. Mají ještě v červený barvě, takže si můžete vybrat variantu a bude se u mě na Instagramu o tohohle robota soutěžit. Takže pokud vás to zajímá, tak můžete mrknout na můj Instagram a já už to jdu konečně spustit. Juhu. Já už se tak strašně těším na rohlíčky. Mňam. Těsto mám připravený, zabalený ve folii, jenom jsem si říkala, že jsem teda mohla udělat možná rovnou dvojitou dávku, no ale nemám tady už další máslo, který bych mohla na to použít.
Takže to dodá teďka do ledničky, nechám to chvilku odpočívat a zatím se teda připravím na ty išelský dortičky. No, ať to mám hotový a pak ať to můžu jenom šupat jedno po druhém do trouby. Těsta se mi chladějí v lednici a já tady mám připravenou pizzu. Mám upečený korpus, teď jsem ho potřela kečupem, je tam na tom anglický bok, mozzarella a posypaný sír, ne sírem, kořením na sír. Recept na tuhle pizzu jsem už taky kdysi dávala na Instagram. Je to úplně jednoduchý, jedno vajíčko, asi 2 lžíce mouky a mozzarella, hodíte to do mixéru, já to vždycky dělám takhle v multifreshi, pak to z toho jenom vyškrábnu, dám to na pečící papír, takhle mezi 2 a hezky to jako rukou roztáhnu po tom papíře, dám to péct zhruba na 10 minut, pak to vytáhnu, potřu kečupem, dozdobím a dám to ještě na dalších 5-10 minutek do péct, aby se hezky sejra jako roztek, ten korpus, aby stmavnul víc a no, prostě, tak, krása. Takže já to teďka došopnu do trouby, je to teprve můj oběd a už je 3:45, jo, takže už mám docela hlad. A až si to sním, tak se dám do těch rohlíčků. To už bych si tady zatím mohla připravit teda. Potřebuji tady umýt nádobí, ať si tady udělám prostor, takže jdu do toho. První várka rohlíčků je upečená, teďka je v troubě druhá. Jdu dělat ještě tady zbytek, nádobí umytý, baterka skoro vybitá a koukám na další díl Koruny. No a pak se ještě chci pustit do těch išelských dortíčků, takže snad to stihnu všechno, mám ještě docela dost práce. Jako přiznávám, že jsou to spíš rohlíky než rohlíčky, ale na chuti to nemá vůbec vliv. Teď jsem vytáhla poslední plech z trouby, dvě obalit, dvě dát sem. A už mám v troubě první várku išelských, takže čekám na další volný plech. Tady to z toho scházím a dám to tam zase, ať mám jenom na čenč hnedka. No a těch taky pár teda bude, no. Na ty se těším. Hezké dobré sobotní ráno, i když pro tuhle kytičku zrovna moc dobrý není. Je to aloe vera, kterou jsem dostala a já jsem ji přesazovala a zapomněla jsem jí zalít. A ona prostě úplně uhnila. Ach jo, to mě strašně mrzí, protože jsem z ní měla hrozně jako velkou radost, ale četla jsem někde, že se to prý dá takhle jako uříznout a zasadit, tak nevím, jestli to mám vůbec zkoušet, jestli to ta kytka přežije, no. Tak to mě je líto, protože to vypadalo fakt hezky, ale jaksi moji péči nepřežila, no. Každopádně stromeček zatím drží, ten je umělej z Pepka, už asi 2 roky ho mám a jenom jsem do něj píchla takhle ozdobičky, no. Tady mám ptáčka, toho mám od Péti mojí a tady mám z AliExpressu takovouhle dekoraci. No. Takže jenom takhle decentní výzdoba a tohle jdu teda asi vyhodit, no, nevím co s tím jinýho. Ach jo, to mě štve. Já jsem úplně v zápalu boje zapomněla vlogovat. Máme tu sobotu a já peču další druh cukroví. Mám tady zaděláno na mandlový linecký, jdu to teď akorát dát do ledničky a jdu dělat krém na ty išelský kolečka. Takže opět Netflix, jo, klasika. A mám tady zase neskutečný bordel, to vám ani ukazovat nebudu, protože tady ještě nádobí od večeře. Tak, já jsem zase trošičku pokročila, mám hotový išelský dortičky, takhle zhruba, já nevím, půlka asi je jenom s krémem, protože jsem udělala víc krému, jelikož jsem furt jako přidávala nějaký suroviny, tak jsem dala navrch takhle krém a oříšky na to a druhá půlka je teda takhle s čokoládou, rozsvítím, jestli to bude líp vidět, asi ne, ono je strašný šero. A jdu to dát teďka ven, aby to hezky zatuhlo, protože jak je tady teplo, že jak se topí, tak to má sloužit jako povolený a čokoláda, aby hezky zatuhla, no. Mám z toho radost a teď jdu teprve dělat tu linecký, který jsem si ráno udělala těsto a mám ho v ledničce. Tak, já jsem se tady dala do přebírání formiček, sedím tady u toho na zemi, protože jsem hledala hříbečka na to linecký a my tady máme 3 velikosti, jsem zjistila, jo. Ale asi budu dělat tyhle maličký, ať jsou to jenom takový jednohubky, takový hříbečky. No a nemohla jsem najít ty
formičky na rohlíčky a oni byly tady v jiný krabici, takže jsem je našla už. A našla jsem i kočičku, kterou jsem si chtěla kupovat. Mně se to hrozně líbilo u Péti Lovely Hair, jak tam takhle jako do zadečku prokrojila kolečku nebo hvězdičku, vypadalo to hrozně hezky. Ale já teďka asi, nevím, jestli budu dělat ještě něco. Udělám hříbečky, ty budou s čokoládou, potom jako vršek politý. A možná, jestli neudělám třeba nějaký kytičky nebo něco. Nebo možná ty kočičky, hele, pár jich udělám. Jo, hříbečky a kočičky. Kočičky ty nechám jenom bez čokolády a hříbečky smočím v čokoládě. No, jinak toho tady máme hrozně moc. Já to pak musím nějako taky přebrat a trošku protřídit, protože my vůbec jako spoustu věcí z toho ani nepoužíváme a hlavně spoustu věcí máme třeba dvakrát nebo třikrát, jo. Takže to pak s mamkou nějako probereme a něco si třeba vezmu já, že třeba kytiček, těch tady máme asi 5 nebo 6, jo. Abych si já potom nemusela všechno kupovat, tak si to nějako rozdělíme, protože se stejně používají jenom nějaký ty nejzákladnější tvary. A je toho tady fakt hrozně moc. Jsou to těch koleček tady několik a jsou i stejně velký, takže to pak nějako vymyslíme a já jdu teda na to. Jsou 2 hodiny, ještě jsem ani neobědvala, ale asi nějak ani úplně nemám hlad. Teďka jsem si tady dala jeden ten dortíček a je to fakt moc dobrý. Ten krém se mě teda hodně povedl. Já vám pak třeba hodím na Instagram něco, ale asi to tady úplně nechci. Nebo ne, že bych nechtěla, ale prostě nebudu tady dávat recept do videa. Když bude, tak bude na Instagramu a já jdu na to. Dneska celý den v kuchyni a už mě tady pěkně bolej nohy. Tak jsem se tady k tomu sedla ve vánočním a jdu pokračovat. No, ještě než začnu dělat to linecký, tak jsem ze zbylejch bílků tady vyšlehala s cukrem na pusinky. Takže ty udělám nejdřív, protože ty se sušejí docela dost dlouho v troubě, skoro hodinku, nebo určitě hodinku. A zatímco se mi budou sušit v troubě, tak budu patlat to linecký tady. Takže to jdu teďka udělat. Bude jich pár jenom ze 2 bílků, co jsem měla. A bude další druh, no. Hele, já věřím, že to znáte, jo, ale kdyby náhodou zkuste se podívat někdy v domácích potřebách, dokud jsou tady ještě otevřený, po silikonových plnících sáčcích. My už je používáme další dobu, dřív jsme měli látkový a vždycky trvalo hrozně dlouho, než potom ten sáček vyschnul a stejně byl furt takovej mastnej, nedalo se to z toho pořádně jako vymejt, že jo, když děláte nějaký máslový krém, tak to bylo v té látce zažraný. A tyhle silikonové sáčky, myslím, že jsou v balení po 2, jestli se nepletu, a stojí asi 60 korun. A máme už teda taky hrozně dlouho, druhý se mi suší teďka tady na nádobí a jeden mám tady. Ale super je právě to, že i když ho umejete a máte jenom jeden, tak se dá díky tomu, že je ze silikonu, krásně vytřít úplně do suchá utěrkou a můžete ho hnedka používat a nemusíte čekat, než vám ten látkový vyschne, což je velký plus. Takže pokud to neznáte, ale věřím, že to je už tak jako zažitá stará věc, tak se potom zkuste podívat někde v domácích potřebách, nebo určitě to seženete i někde na internetu. No a mám tady teda takovouhle hvězdičku, řekněme, a budu dělat ty pusiny. Já mám zdobičku teda svojí, ale to mám na půdě už v krabici a tady používám takhle, mám kysáček. Tady to mám takhle vyšlehaný, všechno krásně. Jdu to naplnit a jdu dělat ty pusiny. Hele, tak nevím úplně, co je špatně, každopádně je to strašně řidký. A hrozně se mi to roztejká, to je úplně jako ty první, tak ty jsou úplně hrozný. Ale upeču to a ono se to sní, však jako dobrý. Ale nevím, co jsem udělala špatně, dělala jsem to podle receptu Míši Landový. A prostě nic, nevím, co jsem jako vynechala, nebo jaký krok jsem podělala. Šlehala jsem to hrozně dlouho. Tak nevím, prostě no, tuto dá do trouby a uvidíme. Hele, teď mi došlo, že to vypadá tak trochu jako makronky. A docela povedeně, jsou to takový placky. Tak nevím, jestli to něčím neslepím, nebo když někdy se to jako probořilo, ale dobrý, hele, teď je to teplý. Ale už mám v troubě hříbečky a
tady, když to opatrně oddělám, už mám kytičky připravené. Tak. Tak, teď to jenom dopíct. No, ještě tady mám zbytek těsta. Ahoj, tak já vás vítám ještě i takhle face to face na úplný závěr videa. Zároveň je to i poslední video, který letos v roce 2020 pravděpodobně vychází. Rozhodla jsem se už nic dalšího netočit a užít si Vánoce a svátky v klidu, v pohodě, nemuset se stresovat s nějakýma videama a prostě se jenom užívat a odpočívat, protože to opravdu potřebuju. Takže i z toho důvodu je tohle video poslední. Každopádně na Instagramu určitě budu aktivní, plánuju tam zase dávat nějaké věci v rámci stavby, protože by nám teďka příští týden měli právě přijít namontovat okna a mělo by to zase trošičku pokročit, tak určitě se to objeví i tam třeba. Každopádně tam běží ještě furt adventní soutěže, do kterých se můžete zapojit. Dávám tam furt nějaký příspěvky, jsem tam aktivní, takže pokud chcete, tak mě můžete sledovat tam. Každopádně pro mě vlogování jako takový určitě nekončí, nicméně rozhodla jsem se, že si dám chviličku pauzu, viděla bych třeba takový jako měsíc a třeba na to navážeme někdy leden, únor, uvidíme, jak se to úplně podaří. Každopádně, jak jsem říkala, chci si užít primárně svátky v klidu, doma, s rodinou a prostě odpočívat. Takže i z toho důvodu je tenhle vlog na ne úplně delší dobu, protože to bude třeba měsíc, měsíc a půl, dva. Tak je to prostě na chvilku poslední. Přijde mi, že teďka v rámci Vlogmas je ten YouTube úplně přehlcený vším. Komplet vším, nejen vlogama, ale prostě komplet vším a já už na to vlastně ani nekoukám pořádně, takže jsem si říkala, že tam nebudu cpát nic dalšího, když mě samotnou to ani nebaví. Každopádně jsem se rozhodla taky, že letos po několika letech nebudu dělat ani video s oblíbenou kosmetikou za uplynulý rok, protože jsem se prakticky větší část roku, od března, dejme tomu, pořádně nemalovala a spočítala bych to třeba na prstech, no na všech prstech asi jo, ale bylo to fakt párkrát, co jsem se namalovala. Dneska teda zcela výjimečně na tohle povídání taky. Dokonce jsem si dala i výraznou rtěnku po hodně, hodně dlouhý době. A úplně mi tak jako nepřijde správný, aby někdo, kdo se skoro 3/4 roku pořádně nemaloval, dělal video o kosmetice, jo. Takže jsem si řekla, že tohle to vynechám. Každopádně na Instagramu funguje pořád spotřebováno, který jsem teda tady na YouTube taky zrušila, ale vždycky, když něco spotřebuju, tak to dám na Instagram a je tam taková kratička stručná recenze k tomu, takže případně nějaký kosmetický tipy najdete tam. Ale řekla jsem si, že třeba pár produktů bych jako mohla vypíchnout a dát to třeba na ten Instagram, tak ještě uvidím, jak se s tím úplně poradím. Každopádně plánuju vypíchnout i nějaký knížky za uplynulý rok, které mě zaujaly a asi to zase udělám v podobě článku na blog, takže na to se třeba můžete taky časem těšit. No a ode mě to bude asi všechno. Já děkuju, že jste se dívali. Doufám, že se vám vlogy líbily, že jste tady se mnou byli rádi a že se třeba zase shledáme brzy v příštím roce. Snad to bude opravdu brzy, uvidíme, nechám to tak nějak volně plynout a až se zase budu cítit na to, že mě to baví, tak bych vzala kameru do ruky a třeba vám něco natočila. Tak jo, děkuju, že jste se dívali. Užijte si krásný Vánoce, přeju vám hodně zdraví do nového roku. Užijte si společný čas s rodinou, odpočívejte, načerpejte síly na další rok. Doufejme, že ten další rok bude lepší než ten letošní. Doufejme, že to společně jako všechno zvládneme a budu se těšit v roce 2021. Mějte se krásně, mám vás moc ráda, děkuju moc za vaši podporu a uvidíme se, doufejme, brzo. Ahoj!